Výstava Czech Press Photo 2017, Staroměstská radnice v Praze. Jsou tu nejlepší fotografie roku od českých a slovenských autorů. Letošní ročník Czech Press Photo se vyznačoval enormní účastí. Téměř 500 fotografů poslalo více než 7300 snímků. Porota, která byla mezinárodní, obsahovala 8 členů pod vedením Petra Joska. Já myslím, že letos byly opravdu v soutěži dobré snímky a myslím, že je to vidět i celkově na výstavě Czech Press Photo, která je takovým průřezem všech událostí, které se staly napříč celým světem za rok 2017. Nejvýznamnější a nejvíce medializovanou fotografií soutěže Czech Press Photo je fotografie roku. V letošním ročníku zvítězil fotograf Martin Banžák s fotografií Hizballáh slaví vítězství nad Izraelem. A jako každoročně je to velmi nelehké zvolit fotku roku. Ve finále se dostaly dvě fotografie, a to je prezident Zeman, který ukazuje Hůlkou na premiéra Sobotku, a právě fotografie Martina Banžáka. Po dlouhých diskuzích a po tom demokratickém hlasování zvítězila fotka Martina Banžáka. Je to fotografie, která je pořízená mobilem, což je také zvláštní v tomto ročníku, protože ty technologie pokračují velmi dopředu. A fotograf, který se ocitne v situaci, kdy mu je odebrán fotoaparát, což bylo právě při této oslavě hnutí Hizballáh, musí projevit velkou rychlost a šikovnost, aby pořídil mobilem dobře komponovanou fotku, která má všechny atributy dobré novinářské fotografie. Kategorii problémy dnešní doby vyhrála série Milana Jaroše Nuda, zima a hlad v Bělehradu. Na fotografiích jsou zachyceni uprchlíci, kteří uvízli na nádraží v Bělehradu a 2 měsíce tam museli žít v nelidských podmínkách, kdy tam žili v zimě ve vagónech, v rozbořených domech a neměli vlastně moc velkou naději, jak jejich život bude pokračovat dál. Každý rok se těším v soutěži Czech Press Photo na fotografie Romana Vondrouše. Ani letos mě nesklamal. Jako po každé poslal fotografie z dostihového prostředí. Ale letos to nejsou koně, ale jsou to návštěvníci dostihu a zpracování velmi svérázným způsobem. Jsou to fotografie, které člověka i hned na první pohled zaujmou a musí hodně přemýšlet o tom, co se vlastně na těch dostizích děje a co na těch fotografiích je. Mně osobně se moc líbí veskrze pozitivní série Vojtěcha Hurycha Jirka 90letý sportovec. Vojtěch dlouhou dobu společně s panem Soukupem, který mu je opravdu 90 let a účastnice všech možných sportovních závodů, ho následoval a točil při jeho aktivitách. Je zajímavé, že se účastní i mezinárodních závodů, i českých, často, aby doběhl stejně jako ostatní závodníci, tak ho vypouštějí na trať třeba hodinu předem. A pan Soukup byl přítomen tady i vyhlašování cen soutěže Czech Press Photo a byl úplně nadšený, že má vystavené fotky na Staroměstské radnici a byl velmi veselý a velmi pozitivní. Myslím, že je to úžasný člověk, který si zaslouží, aby byl zdokumentován a zaslouží si následování. V letošním ročníku soutěže Czech Press Photo byla velmi silně zastoupena kategorie příroda. Já to přikládám tomu, že jsme vyhlásili novou soutěž Czech Nature Photo, takovou sestřičku soutěže Czech Press Photo, a prostě fotografové o tom věděli a měli dostatek fotek. Bylo velmi těžké vybrat, které fotky z těch výborných fotografií dáme na Staroměstskou radnici. Jedna ze sérií, která mě osobně se velmi líbí, jsou lišky Michala Dobeše, které pořídil na ostrově Hokkaido. U takových fotografií člověk, který trochu ví, jak se fotografie přírody pořizují, si musí vážit toho, že jsou to opravdu divoká zvířata, která jsou pořízena v přírodě, kde za nimi člověk musel dojet, musel si to vyčekat a měl to štěstí, že krásné záběry přírody pořídil.
Jednou z hlavních cen soutěže Czech Press Photo je Grant Prahy. Je to roční tvůrčí stipendium pražského magistrátu, které dostane fotograf a rok pracuje na tématu, který si vybral. Letos vyhrál Matěj Derek Hart s tématem bydlení v Praze, bydlení VIP osobností a hlavně mladých muzikantů, umělců a herců v Praze. Mám z toho velkou radost, protože je to mladý autor, vymýšlí trošku zase jiné pohledy na fotografii, než jsme zvyklí, a jsem velmi zvědavá na to, jakou práci pořídí a za rok ji představí v Czech Photo Centru na celkové výstavě. Na to se už moc těším. Součástí soutěže Czech Press Photo je i videosekce. Letos byla opravdu kvalitně zastoupená, hlavně snímky České televize, které návštěvníci na radnici mohou všechny zhlídnout. Na výstavě je více než 500 fotografií, 100 fotografů. Můžete hlasovat o cenu diváků. Tak neváhejte.